vezmeme místo a poprosím pány a paní novináře o vaše otázky. Hezký den, podruhé, tak prosím. Dobrý den. Dobrý den. Je časopis Biceps. Mám jednu otázku, jak často a jak dlouho. Dalo by se říct, že často moc ne, dalo by jenom opravdu jako šafránu, ale dlouho jo. Dlouho jo. A často dlouho. Nebo dlouho často, ani ne moc často. Spíš dlouho, kratší dobu než často, ale delší horizontu by se dalo říct. Tak já vám mluví fort. To mi stačí, děkuju. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Jirka Štefka. Dobrý den. Já jsem z časopisu Všechno v cajku. Chtěl jsem se zeptat, úplně na to samé jako tady kolega. Ano. Ale jak dlouho? Jak často? Ale v jiném oboru. Tak, tak. Našel jsem si nový obor, kterému se věnuji častěji, než tomu předešlému často. A dlouho věnuji se mi mnohem déle, nemám kratší dobu, ale déle mě to baví, než to, co jsem předtím dělal dlouho. Ne tak často, v delším horizontu dospětí asi takhle. Ano, protože jsem se chtěl zeptat, jestli to vydáte i jako nahrávku. Sorry, chtěl bych to vydat jako nahrávku, je to jednání. Čili si budeme moci zakoupit i pro verzi. Ano, pro verzi bude to nahrávka buď pravou nebo levou nohou, je to v podstatě jedno. Ještě byste se neptala. Nedělej tady před lidma, že se neznáme. Poznal tý tašce. Vy se furt tlemíte. A já častokrát vůbec nevím čemu. Tak smích léčí, já se smíji rád. Řekni to, jak to bylo. Myslím, že byla sobota. A kolem 5:30 ráno. Vracím se v 5:30. Samozřejmě plnou hlavu nápadů. Tak to jsme vůbec nevěděli. Ne, ty mluvíš o té sobotě roku 64, ale teď mluvíme teď o téhle sobotě. Jak jsi měl tu hlavu úplně vymetenou. Ježíš si myslel, že on mluví o Luděk v sobotě. Luděk Smál, časopis Triceps. Vy jste byl u toho? Ano, byl jsem u toho, šel jsem okolo, viděl jsem... Proč jste nezasáhl? Mně to přišlo, že to všechno dopadne dobře. Tak jsem nezasáhl. Protože tam bylo hodně lidí už. Promiňte, vy mluvíte strašně rychle, že já vůbec nerozumím. Já to vůbec jsem zvyklý. Takové drvolí tempo. Stromě teďka. Další otázka. Nenech se od něj zblbnout. Mluv normálně svým tantem. Dobře, děkuji. No. Budu mluvit svým tempem. Stavejte. Další otázka, někdo mluvil svým, mluvím svým tempem. Napadlo vás, co by tomu řekl Belmondo? Napadlo, já jsem Žánu Pólovi volal. Jak jste spolu mluvili, promiňte, že mám zkráčit do toho hovoru? Jak jste spolu mluvili? Ano. No, řečí? Francouzsky? Jean Paul neumí žádné jiné řeči, takže jsem s ním mluvil francouzsky, říkám bonjour Paul. A vy jste mluvil třeba čínsky nebo větnamsky, že jo? Jo, ty bys najednou chtěl pomoct, víš? Já potřebuji pomoct. A když jsem to potřebovala já, tak jsi byl kde? Byl jsem na výletě. Teď jsme před chvílí řekli něco jiného, takže vy lžete? Nelžu, jenom jsem si vzpomněl na podrobnosti. A kam tak jako jezdíte, když někam tady jedete? No a jezdím různě po českých krajích, to mám rád. Rybníky, to je moje. Fotím si náhrobky, taky mi kolíček. Takže už pomalu si chystáte? Někdy to tak vypadá, že už to máte, že to fotíte, protože už... Já i častokrát, když vás jako třeba někde zahlédnu, tak si říkám, tak už snad za pár... Ne, tak já se snažím se udržovat. A přes problémy skáču jako přes kaluže a je mi fajn. Takže nevím, proč bych měl jako umřít. Vy třeba mluvíte jako, že každou chvíli můžete umřít. Což myslím, že je takový vaše znamení. Ale zrovna vás to snaží. Je to, já nevím, co tam zrovna vás, jo. Ale neznáte nějaký fór, jako. Jako dobrý. Na okoště se nesmrtě pořádá, že dobrá je srdná. Kdo ti je dneska to? Já jsem učinál kořeněný. Já jsem počerná. Že Bočanová nešikl do zadka byla na kozy. Já jsem Bočanový hrozně podobná, nás si pletou. Opravdu. Jsem byla i takhle, ten policista mi říká, vy jste ale hrozně podobná paní Bočanový, akorát vypadáte mladší. To řek! Tobě to je jedno, že se směl? Taky jo. Takhle to bylo tehdy taky. Už se řekl, když už tady vás máme. A vy to děláte jako podle nějakých scénářů? Nebo to je tak jako naživo? Já jsem třeba určitě udělal třeba tu paní Třeštíkovou, ale že třeba vy jako dokumentarista máte taky něco jako... Tak snažím se, no. Mě si s paní Třeštíkovou hodně pletou. Já myslím, že si vás pletou s panem Třeštíkem, ale... Právě nemůžeme. Mám teda sukces? Ale jo, když je svůj víkend. Kolikrát přidám. A my se známe teda, jo? Ježiš. A my jsme jako spolu nějak? Blízko. My jsme spolu nějak. Když jste ta samá, ta velká trojka. Já jsem nějaký švédský spisovatel. Spisovatel určitě, ne? A já jsem jako umělec? Tak z vašeho pohledu, jo. Já si vás pamatuju, jako, když to ještě jako to bylo dost pozor, jako to. Co pozor? Jak se prodával benzín, jo, třeba, jo. Se dělal na těch kumpě, jste co, jako... Než se měl piku, ale prostě, jo, jako... Já si ho... Když má někdo bodkovou, prostě si, co, tak... Já se zase pamatuju ještě, když jsem se s ním poznal a měl elektrárnu. Já vím, já vím. Už jste se poznali v katedrále, že? No, v katedrále taky jsme byli, no. A to bylo to v šupkách, a to bylo píč. Pak si furt ale toho tahal domů, toho učitelského. Šipka. No. Že jo? No. Já to viděl, sorry, Šimek. Takový ten učitel, Šimek, jak se tahal domů. No, když pán chodil v neděli, páč. Ne, to si sobota byl. Jak si tahal domů toho Šimka, toho učitelskýho? Protože měli štěstí, že šli a nefungovaly semafory, že jo? Že ten semafor byl jako zavřený, tak oni šli k vám. A vracíte se rád do Ostravy? Teda jste se dali kde? Počkej, semafor, versi. Nárožní. To by pan Nárožní si šel moc rád. Tady člověk rád. Teď se tady nějaký, že to všechno. Nemluvím, počuji, to pravda, vlastně tam. Já? Já ho tam zvykám, no. Ale to je dochází, jo. Já už jim ty svině! Tvojí by se jako doma bojíte? Ne, já bohuji obost. Jakoče? Jsem to pochopil, jakoče? Myslíš, jakože je podobná paní Krampolová má voleně bočeno?